dneska tu máme jenom takový menší shorts o papouškách, jo? Jak se vám to líbí? Ježíš Kriste. Bum. Are you baby bird? To je strašný. Čekajte. Jo, ty papoušci jsou fakt někdy úplně retardovaný. Nebo já nevím, co se mám o papoušcích přes. Jako napište mi to do komentáře. Jakože papouška nebo Andulku bych rád chovat někdy chtěl. Tak asi dobrý, skvělý. Schválně napište do těch komentářů, jestli se vám ty papoušci líbí. A jestli chcete víc takových zajímavých videí.